Ještě před začátkem videa bych vám chtěl lidi říct, že jsou momentálně letní slevy na mém e-shopu s merchem. Slevy jsou hlavně na zboží, který už nikdy v životě nebudeme naskladňovat, jako jsou například tyhle ty moje černý trika a tyhle ty maky černý trika. Takže pokud máš zájem o jedno z těch dvou triček, tak určitě neváhej a radši to běž rychle objednat, protože za chvilku už nebudou dostání a už se nikdy objednávat nebudou. Slevy jsou jinak i na jiné věci, než jenom na tyhle ty dvě trička, takže určitě se běž kouknout, na co všechno sleva tam momentálně je. Odkaz najdeš samozřejmě dole v popisku videjka. No, ale teď už si užij videjko. Čus, to je videjka, dneska je videjko zase z Minecraftu s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme další tycoon, dneska tu máme mekáčovej tycoon. Jsem reálně zvědavý, jak to sakra dopadne, hlavně jaký to bude, jako jestli budeme tam, budou dropovat jako McDonald's, nějaký jako věci, jídla, něco takového. Nevím, jsem na to fakt zvědavý, jestli tam budou nějaký konvejery a všechno možný, prostě známe to. Máme tady před sebou asi nějakou budovu, ve které to asi evidentně všechno bude, tak nám lidi držte palce, ať to dobře dopadne, ty kráso. Jsem na to zvědavý, jdem se to rovnou pustit, teď pokud se vám bude velký líbit, už hoďte like, to znáte, když tady bude dalších třeba jenom 1000 lajků pro ten tycoon, tak to bude fakt paráda. A jdem se to vrnout! Welcome to McDonald's Tycoon. For now, let's pretend that this is your own restaurant, jasně, teďko budeme si jako říkat, že tohoto jako je naše, jako jo. Každá restaurace má tři věci, jasně, jakože sporák, tohoto nevím, co je. Tohle to je jakože, jak přeložíš counter, jako kasa. Jo, takhle, jasně, no. A storefront stores will cook your food for you. However, it's when food is placed on your counters, customer can buy food. Leveling your counters increase how much customer can. Oh, jasně, takže ty si budeš levelovat tady tyhle ty věci. Ano, protože tohle to vypadá jako hnusně, tak. Ne. A lidi, můžeme si s Martinem navzájem krát peníze. Takže to bude celkem zajímavý. OK, jdem se to overnout. Kde máme teda, počkej, kde to je? Tady. Oh, ta, paráda, takže můžeme rovnou aktivovat, for sale, paráda. Ale, nic tu nevidím. Máme jít možná do shopu, kámo, tady máme shop, který prostě můžeme otevřít. Click me to open the buying shop. Ah. No, takže my si, počkej, chceš mi říct, že my si budeme ten mekáč, prostě... Jo, vypadá to tak. To vypadá hodně dobře. Já jsem si koupil walls za nula, floor a roof. Takže mám koupený začátečnický věci. Za 200 si můžu koupit stoves, counter a fryer. Takže counter a stove jsem si koupil, protože víc si to koupit momentálně nemůžu. Jo, počkej, mám základní kapitál. Právě, 360 jsme měli. Dobrý. Takže já už si teďko můžu vzít teďko ten hambáč, oba dva hambáče. A dám jenom teďko, jo, můžu jenom po jednom. Mhm, ne, můžu oba dva takhle. Dobrý, já už mám teda připravený dva hambáči, aby si to teda lidi koupili. A už jo. přichází nějaký jeden villager. A mě by zajímalo hlavně jak to, jak můžeš krást teda ty peníze. To víš nebo ne? Počkej, myslím, že jednoduše... Můžeme se zabíjet? WTF? Teď tím pádem jako reálně nevím, jak to jak to máme udělat. Hele, tak reálně, asi to dělat asi nebudem. Co? Já už vím. Jak? Počkej, já se bojím, jak? Stačí jednoduše jít do toho druhého obchodu. Počkej, jak myslíš jako do druhého obchodu? No a jakmile tam je nějaký člověk, tak ono to dává prachy. Jo, takže tím pádem jsem měl teďko jako víc peněz, jo, díky tobě, jo? Ne, teď jsem získal tvoje prachy, které jsi měl získat za prodej. Cože ty zmetku? Takže když ti je takhle zabiju? Počkej, ty mi můžeš zabíjet zákazníky. Jo. Ty hovado. Já jsem ti ho zabil. Tak to ani náhodou. O, nikoho tam nemám.
tohle bude celkem zajímavý, takže no, máme se na co těšit, jsem celkem jako rádi zvědavý teda jako na tyhle ty mekáčové války, kdo bude mít dneska lidi lepší mekáč, schválně. A uvidíme, jak to dopadne, ty krása, ale nevím jako jak teda, jak získat teda nějaký jako lepší prachy, potom tam byly nějaký upgrady a podobně, takže vůbec jako uvidíme. Jo. Jak to jako vůbec jako dopadne tohleto. No, šup. Počkej, oni se mi ty burgery vlastně dělají automaticky, já vlastně ani nemusím klikat, co? Což je docela fajn zase, na jednu stranu. Už mám 160 money. Možná bych si možná mohl koupit už nějaký ty, nějaký další ty stovy, nebo jak se tomu jmenovalo, nebo ty counters, nebo co takový, počkejte, kdyby se na to schválně kouknu. Můžu dát i upgrade? Oh! OK, počkej, buy, stove, OK. 4. Jasně, takže já si můžu jich koupit prostě potom možná nějaký maximum. A můžeš asi mi sakra, tak. Můžeš mi sakra říct, jo počkej, já si můžu koupit dokonce i nějakýho týpka, který bude pro mě pracovat. Ano. Oh, tak to je top. Dobrý, tak já jsem si koupil teda upgrade. Koupil jsem si upgrade v tom, že mám teda ty countery v lepším stavu. Vlastně všechno mám v lepším stavu. Takže vlastně bych mohl konečně získávat jakoby více peněz. Počkej, co? Ty chceš víc, nebo co? WTF? A nebo je to ten, nebo je to lupič? Martine, může tady být lupič, nebo ne? Asi. Mně přišlo, že teďko tady já jsem měl asi lupiče, normálně villagera, on měl na sobě jakoby pásku přes oči. A furt mi neustále kradl ty hambáče. Takže na to si dávej pozor. Jo. Na to si dávej pozor, Fireball ti neustále bude krát z hambáče prostě. Instantně tam to bude furt brát a ty tam můžeš dávat kolik chceš a furt ti je bude brát. Bych rád ani někdo nečekal, že něco takového vůbec bude, jako co si budem. Ach bože. OK. Počkáme, než se nám teda vydělají nějaký asi prachy, protože nevím jako, jak to teďko dál jako dál řešit. Možná zkusím si tady dát další counter. Mě maximálně jako napadá, protože mám nějakých 160. Counter další. Aha, já už to mám, já musím vydělat 240, abych jako to mohl mít další. Martin už tam taky někoho mydlil, jsem to tam viděl. Ano. Další lupič. Ti tam taky přišel? Ano. Ah. Nevadí. Nicméně, já si půjdu asi koupit teda za těch 240 ty counters. Takže mám momentálně teďko 4. Už mám. Vlastně může tím pádem jakoby asi chodit více těch villagerů sem. Což je docela fajn. Teda jestli to teda bude v pohodě takhle, počkej, kolik jich mám, nejak mám 6 tím pádem teďko, Martine. Já nemám 4, já mám 6 těch counterů už, pojď se kouknout potom. Bro. Normálně já jsem koupil jako další 4 a prostě už jich mám daleko víc teďko těch counterů tady. Takže mi, ale jako je škoda, že mi prostě nechodí víc těch villagerů, on prostě instantně jeden přijde a jeden vždycky odejde. To je hrozná škoda, že to není v tom stylu jako, že by si mohl furt, jako, že vám se budou rychleji schodit, no, což je škoda, no. Čum na to, jestli, nebo ty to dáš taky koupit, viď? Já teď jdu upgradeovat teprve. Jo takhle, máš teprve upgrade, jo? OK. No. No zajímavý. Protože mi někdo ukradl prachy. Jak jsem ti je ukrad? Nebo on ti je ukrad, nebo já teď nevím. No. Aha. Tak já už se v tom trošičku teda nevyznám, jak se tady teda kradou ty prachy. Nevadí. Jinak i hustý, jak tady máš udělaný ty, jaký máš udělaný nějaký jako práce vedle, tady máš nějaký beauty salon a ledental. Bože. Jinak další upgrade, ty stovy, tak ty je za 2100. Wow. Za 2100 můžeš mít další upgradey. A counter si můžeš za 260 upgradenout. Martin, jak to, že máš 400 teďko? Jak jsi to udělal? Já nevím. To mi jako vysvětli, sakra, to není možné. Já sám nevím, abych se přiznal. Stove.
A tak já si ten counter vylepším na level 2 a schválně si budu dostávat více peněz nebo ne. Doufám to teda. Ten counter si neměl na dvojice? No asi ne. Já jako trošku jako nevím, jako, jak je to tady teda dělaný už. No mám 6 counterů na level 2. Aha, tak možná takhle si měl teda ty peníze jako rychlejc. No uvidíme, já teďko teda jsem ne, ten counter. Ne, až teď jsem jako, až teď jsem koupil 6 counterů. What? Tak... A měl jsi, a nejdřív jsem měl na level 2. Aha. Tak já jsem měl asi jenom tu fritézu, nebo co to, to bylo, nebo ta... To nejí fritéza, ono to je, že jo... To jsou normálně to... Pec? Pekárna. Pekáč. Pekáč, já nevím, jak se tomu dá dávat. Já taky teďko reálně nevím, no prostě chápeme se lidi, jo? Prostě, přesně tak, to prostě jste měl. Trouba. Jo. To trouba. Jsem měl evidentně asi level upnutý jenom, nic víc. Takže vlastně máme teďko peněz než Martin, mám 480. Ale zase jako musím říct, že ty prachy docela jako z toho letějí, to je docela fajn. Co je další upgrade? Za 2100, já že bych si teda možná ušetřil teda na nějakou další věc, co bych tady teda mohl dát, za 640 už můžeš mít frajer. Což je... Frajera, no. No, pořádnýho frajera za 640 a já už to mám koupený, takže to je teda na ty hranolky. Takže můžu už konečně dělat hranolky, Martine. Oh, nice. Skválně. Jedny hranolky. Já tady spíš pojedu na toho, na zaměstnance. WTF, jak můžu dělat ty hranolky? Komu jako zvodí hrany? Komu zvodí hrany, ale víc co je nejhorší, já nevím jak to mám z toho sebrat. Protože mi to tady ukazuje něco ještě s limčou. A nevím jako prostě jak to mám sakra z toho sebrat. Mně to nejde normálně sebrat, ty hranolky z toho. Co s tím sakra je, hej? Co jsi to rozbil, no? Ne, ale fakt mu to nejde sebrat, pojď se kouknout. Okay. Můžu to třeba dát s tím? Čum na to? Počkej, prostě mi tam jenom problikává limča u toho, prostě nevím proč. Co je? Mi tady sebral to? Mi tady sebral 6 hambáčů? Čum na to? Hej, tady mám normálně to, fritézu. Ale já na to pravým tlačítkem neustále koukám a nic se neděje, jo. Vidíš jako to ten, sám? Jako ten volej vypadá krásně, no. Jako velmi delikatesně ti povím, no. Prostě tak, good, no počkej, teď jsem vlastně ti sebral prachy, sorry. Ty zmetku, takže já jdu k tobě. Jo, klidně pojď, mám tady zaměstnance. Na chvilku. Cože, já chci vidět, ty dokonce si potom můžeš i koupit ochranku, co jsem tak koukal. O. Oh. Ne, stačí ti jednoduše tady, počkej, teď to dá asi prachy tobě? Jo, dá. Oh. Ne, já ti to taky tady rabovat nebudu, mám 800. Takže právě, já... teď jsem už zaplatil svoji to. Jo, takhle. Já fakt nevím, jak mám udělat právě to, abych jako mohl právě teda dělat ty hranolky, jako. To fakt jako rádi nevím. Nevím. Je možná to prostě... potřebuješ lepší level toho counteru? To mě napadá jediný. Já nevím právě, tak já dám si taky zaměstnance, jo, ať mi to tam taky někdo dělá, furt neustále. Však jo. Třeba ten zaměstnanec bude právě moci dělat něco s těma hranolkama. Teď se na to rádi zvědavej. To je chytrý. Právě, počkej, já mu seberu ten hambáč, aby šel pro ty hran... Ne. Vážně, ne, nech ten hambáč. Kámo, ne, nedělá s nima nic. Tak to je teda pěkně na prd. Zaměstnanče, dělej. Běž zaměstnanče, proti... dělej. Běž proti hranolky, ti říkám. Nebo prostě proti pro ně nejde lidi. Ne. Nepůjde pro ty hranolky. No tak aspoň pracuje na té burgerárně. A mezi tím se jdu teda kouknout, kolik je teda možnost si já ten upgrade právě teda na té fritéze. Když jako koukám, tak fritézu si upgradeovat nemůžeš. Pěkný, ne, tam by to mělo jít, ne? Storefront, ne, můžeš, fritéza za 1280 si můžeš fritézu upgradeovat. Já tak koukám, stove, counter, employee, dokonce svýho zaměstnance si můžeš i upgradenout, jo, pro info. A potom tam je nějaký storefront, což reálně nevím, to je za 600, tak to upgradenu, nevím co to je. Oh, kámo, pojď ven. Co? Čum to M-ko? Ta cedulka, co to je? Kde jsi to sehnal? Za 600. Má za 600 v upgradech tvé, jakože si upgradeneš svoji vlastní
barák, jakoby, víš, co myslím. Jo, vidím. To je hustý prostě, takže podle mě budete mít pod postupem času, budete mít prostě lepší a lepší mekáč. A budete tam mít prostě třeba tak velkou ceduli, že máte McDonald's prostě, jo. To je hustý prostě. No já za chvilku budeme mít ještě drive-in a takhle, ne? O co? Jestli jo, tak to bude fakt paráda, ti řeknu. Na to jsem teda fakt zvědavý. Jinak za 400 jsem si teďko upgradenul ještě vzadu ty pánve, jak jsme říkali, no. No, ty trouby. Trouby, no. A mám dělat tím pádem jakoby 6 těch troub a 6 těch věcí, kde to, kam to na to můžete dávat, odkládat. A podělaný fritézy jsou furt k ničemu. Stále to nejde. Máš už fritézy? Ty jsi si nekoupil, co? Já jsem si fritézy ještě nekoupil. To je zmetek, jak prostě víš, že prostě to je k ničemu, tak to nekupuje. Hrozný. Ale. Ach jo. Dobrý, a tak asi já si našetřím možná na dalšího zaměstnance, asi. Já to asi vidím nápodobně, no. Když koukám, že click to buy one employee za 1 000 a můžeš jich mít jako 9 maximum, nebo jak to je dělaný? Teda asi jako tak. Nevím. Zkusím jako prvního, jo, už si tohleto koupil, ty jo, takže jim můžeš mít maximálně 9. OK, tak to je celkem zajímavý. OK, anebo securitku, potom si můžeš koupit, to bude taky za docela fajn. Jo. To chceš, no. To chceš. Přesně. To je jako paráda. Hele, já se jdu kouknout teda ten druhý zaměstnanec, co tam teda dělá. Nechci, jo, už jsou tady teda dva, super. Pokud teda kouknu, kolik bude stát, ježiš, countery. Mě zajímá, jestli teda budou konečně dělat co s tou fritézou. Kamo, oni k ty fritéze jdou? Ne, a už nejdou. Jakmile prostě ten burger prostě tam najednou někdo sebere, tak už, jo, prosím, vemte tu fritézu. Oni vzali ty hranolky, oni je vzali, kámo, a oni to přindali k tomu burgeru, takže to máš jako menu. Joink. Oh, počkejte, že, ale je to prostě úplně totálně retardovaný, protože vám to neukazuje, že to tam můžete hodit. Ty kráso, máte menu, lidi, já už mám menu, paráda, takže možná za menu budu získávat více peněz. Teď mám druhý menu. Paráda. Takže Martin, myslím si, že za chviličku, asi za chvilku půjde taky dávat asi jako fritézu, co? Už jí máš. Jo. Já to věděl. OK, ale ne, že ne, já už mám 1400, jako opravdu ta fritéza vydělává docela dost teda. 1700. Wow. Tak já si asi koupím dalšího zaměstnance, aby mi to tam teda doplňovali ještě rychlejc. A možná to fakt vydělává. Fakt, že jo, to vydělává. Já už mám další 1000, ty kráso. Já už normálně koupím další counter, takže budu mít o 6 víc ještě za 480. A mohl bych koupit možná ty, možná upgradey do toho hodím, možná ještě ty upgradeíčky, kolik to je? Za 2100, to je docela dost. Ale ten counter bych možná mohl vyupgradeovat za 1500, to mám úplně během chviličky těch 1500, jako co si budeme, jak oni tam naházejí ty meníčka, tak to prostě bude lítat. Přesně tak. To prostě pojede a ani nebudu vědět jak, jen doufám, že tady nebudu mít nějakýho zloděje zase. A vypadá to v těch meníček, wow. Jo, mě tady už taky začínají. Prostě ty, to je dobrý, to je fakt paráda, že to jako to tam dává, nevím proč to jako nešlo předtím mě, to mě jako docela štvalo jako. OK, já jsem si dal teda counter na level 3, mám na 3, další je za 4000 upgrade, což je docela dost, ale počkej, kámo, mě to vydělává 160 za jedno. Oh. Počkej, kolik to vydělává mě za jedno? Teď jsem viděl, že mi tam, tak ne no, kámo, 160 možná byl jenom burger, protože teďko mi to přihodilo 5 kilo. Taky pěkný. Tak počkej, 2100 já si počkám a upgradeneme si to, na čem právě, jo, můžu, už jsem si upgradenul to, na čem, že ho smažíš ty burgery. Yes. Kámo, já mám samý meníčka už jenom. Já tady mám taky jako plnou řadu meníček. Ty kráso, jako na to, jak to na začátek šlo pomalu, tak teď to se to začíná fakt rozjíždět a máte prachu jak smetí. Wow,
A možná si upgradenu zaměstnance, aby byli rychlejší. Za 1500 jsem si upgradenul. A možná tu fritézu za 1200 ještě upgradenu. To ještě taky dám, protože ta fritéza by tomu taky mohla dát ještě více peněz. Tohle je fakt jako... Tohle je fakt šílený. Tohle je fakt šílený, se mi fakt líbí, jak to jede prostě instantně rychle. A co tam ještě dál? Já ani nevím, tohoto už mám koupený. Pak můžu koupit... Jo, už to koupil, já jsem na to chtěl kliknout jen tak jako zkusit, a tak evidentně to funguje. Country, ten jsem teda koupil taky. Počkej, you don't have enough money, na 480, tak jo dobře, už jsem to koupil. A teď ty fritézy ještě můžu koupit, za 640 jich mám už víc. A ještě za 1280 můžu koupit zase další 4 fritézy. Kámo, já jenom čekám, až se mi tam odemkne to, že bychom teda mohli dávat konečně ty pitíčka. Pitíčka. Ale jako bral bych, jako kdyby se to tam ukázalo. Zatím to teda jako nikde nevidím, že by se mi teda jako mohli pitíčka kupovat. Já už mám, kámo, všechny ty hotové věci. Já už mám hotový. Jakože... Komplet? Nábytek jsem myslel, jako. Ten nábytek mám hotovej. Jenom teď to musím naupgradeovat jak hovado. A ještě koupit tu security. Protože nechci, aby mi to tam teda samozřejmě vykrádali. Nějaký ty zloději, jako já teda nevím, jako jak to s těma zlodějema stále jako funguje teda. To je takový jako zvláštní, no. Ty krasou. Hej, nechci jim říkat, ale oni nemají má co dělat tam. Oni tam zírají prostě, protože čekají prostě vždycky na toho jednoho villagera, tak tam potom oba dva to tam hodí a čekají. Tak v tom případě, jelikož nemají tam co dělat, tak já tam investuju do... Investuju do toho storefrontu. Mám teda za 1400, to zase vylepšený. Za 2800, ještě, počkej, já se na to kouknu. Já si dám cedulku. Cedulka mekáč, nice. Paráda. A za 2800 si to můžu zase upgradenout. Takže jenom $40, děkuji. Máme to zase znovu upgradenutý. V čem se mi to prosím tě upgradelo? Mě by to reálně zajímalo. V čem se mi to prosím vás upgradelo, lidi? Možná, že mi se může chodit více těch villagerů? Asi. Nevím. Nepřijde mi, že by se mi to nějak extra jako upgradelo zatím. A za kolik je ten poslední upgrade u tohle store frontu? Za 6000 a pak ještě... Nepřičkej, to ne. Jo, za 6000 je poslední store front upgrade. No a pak už jenom naupgradeovat všechny ty frajery. Kamo? Mám tam zloděje! Ty zmetku, dej to sem, nebudeš mi brát ty moje meníčka. Zmetek, ty krásno, dobrý. Jsi koupil kránku, ne? No jako koupím, už mám 5 táců, já si koupím teďko, protože to je fakt jako potřeba teďko. Tak, jedna ochranka, děkuji. Ukáž toho villagera, jak tam bude čekat. Kámo, to není villager, to je zombík. On tady nice. Má chodí, pojď se pojď, kámo, má na svém máma čepici mekáčovou a zároveň i vestičku prostě. Nice. To je top. Prostě co to je, jak kdo to vymyslel tohle, to je top. Tak bože. To vypadá dobře. Ok, dva táci, takže 6000 je poslední storefront upgrade, takže to bych si mohl chvilku vyčkat. No a co ty, Martine, co jsi tam teda jako naházal? Já teď koupím to. Security. Taky koupíš, jo, nechceš to, nechceš, aby ti tam chodili dementi a ano. Brali ti meníčka. Ano, nebudou mi krás meníčka. Jste divný prostě, že berou nám meníčka, tyjo. No asi, to je bože. Strašný. Ano. Dobře. Kriminální stát tohle. Ok, mám 6 táců, takže kámo, poslední store front upgrade. Boom. V čem je ten upgrade? Já bych jako ho rád viděl. Vidíš ho někde? Já ne. Tam nemám nic. O kámo, počkej těch villagerů, čím kolik chodí. Ty kámo, bo, v tom je ten... Co to je? V tom je ten upgrade, že ty kráso, teďko mi tam může chodit prostě kolik chci těch villagerů. No tak co to je top. Sakra. Takže já to vidím na to, že asi si nakoupím ty zaměstnance, takže jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, mám všechny zaměstnance. To projíždí už... jak střední školu.
Ale jako jo, čum na to, kámo. To, tam se to, čím jak se to tam vyměňuje? To je jak kdyby to bylo na běžícím páse. Sakra. Jak na běžícím páse prostě. Takže já jdu instantně rychle ještě upgradeovat ty věci ostatní, protože ono to podle mě pojede pomalu teďko. Upgradeuju tu fritézu za 5600. Kupuju, dobrý. Potřebuju upgradenout counter za 4000, takže počkám chviličku, než se mi vydělají peníze. Ty kráso, tak to se mi fakt líbí, hej, ale. Dobrý, mám už prachy, kámo, ty peníze jedou jak hovado, ti řeknu. Tak teď jsem to taky upgradenul, Ježíši Maria. Co? To jede. Totálně. Já tady prostě nemusím ani chodit zpátky, já tady prostě jen počkám a je to. Možná toho zaměstnance, ještě si zaměstnance za 5600 si možná upgradenu, ať to tam dodává ještě rychlejc, dobrý. Jo, možná tu fritézu za 9,8, nebo ty kráso, counter je za 15,000 upgrade a pak je stove za 13. Ty kráso. OK, ale jako během chvilky ty prachy mám, 9,800 to během chviličky. Šup, 9000 už mám, ještě 800 a je to, OK, tak ještě poslední fritézu je za 16,000, jo. A ty zaměstnance za 9 táců ještě. Já se za chviličku půjdu kouknout, jak to tam vypadá, protože, no, protože já během chviličky, kámo, mám finále, já mám konec za chvilku. Ty. Jak to máš ty, tak jíteš taky tak rychle nebo ne? Já jsem trošku pozadu, no, v tomhle tom asi. Víš, co je nejhorší? Oni všichni... Vypadni, dobrý, se zloděj tady byl. Oni všichni ty villageři chodí jenom k jedné věci. Ne, to asi. Jsou takový dementi, proč jim to mají, úplně toho tady mají jak se viň, a ne, oni prostě nejdou k těm ostatním, oni si jdou prostě ke všemu tomu prvnímu. Jenom k tomu prvnímu budou. Ne, asi, to je strašný. Bože, dobře, tak jo, hodím upgrade za 13 000 jeden, za 15 000 druhej. Mezitím si ještě najmu tu ochranku za 5 táců, jedna, druhá, takže já mám koupený úplně totálně všechno a upgrade poslední je na fritéze za 16 000 a pak na employees za 17 000. Poslední dva upgradey. Jak seš na tom ty, co ti chybí? Já jsem taky jako, teď už jedině čekám na ty poslední upgradey. A mám hotovo. Mám koupený všechno. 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 Já už nemám co kupovat. Proč tady není, ale že prostě mi vyskočilo, že prostě mám všechno, jako, nebo jako něco takovýho. Já klikám jako na všechno, ale prostě mi to ukazuje, že mám koupený úplně komplet vše. Upgrady mám taky na všem. Takže já nemám co už kupovat. Já jsem v pohodě. Ha! A najednou! Vyskočil ti nějaký? Jo. Nice. Jdeme na place upgrade do crafting menu 2K. Ale byl jsem v menu, takže jsem to neviděl. Kámo? No. Až teďko jsem si všimnul jedné věci. Ne, no tak. Víš čeho? Come on. Pojď sem. Ne. Pojď sem. Martine, kde seš? Kde seš? Já ty tě tady... vole, já se lekl, kurva. Koukej, já mám házecí burger. Krása, no. Počkej. Co to je? A můžu házet burgery. No tak, upgradeuju. Dobře. A kolik ti chybí už jenom? Já bych měl taky mít všechno, počkej. No jestli máš všechno, tak jako máme to hotový. Co musíš jenom? Co jsi potřeboval ještě pak? Nic. Možná to tady nevyskočí. Já jsem má přišel jenom k sobě, najednou mi to hodilo, že jo, že jsem vyhrál. Zajímavý. Nevadí. OK, já myslím, že asi to tady dneska ukončíme, protože mekáče jsme si teda dokraftili všechny. Můžu říct, že mi to bavilo. Bylo to zase trošku jiný, než... Dobře, zloděj mi tam krade burgery, jo, pro info. Takže já tady slyším furt, jak to tam krade.
Bylo to trošku jiný, než jsme zvyklí, ale bavilo mě to jak hovado. Uvidíme se lidi, když tak u nějakého zase dalšího tycoonu někdy příště. A zatím se mějte. Tak zatím. Čus. Ahoj.